Hle, zajímavý 8-bitový počítač. Najdeme tam procesor Z80, modemový obvod, nějaké ROMky s nápisem CZ, čili v počítači je čeština, RTCčko, diskový kontrolér, takže tam najdeme i disketovou jednotku, obvody modemu, nějaké ty konektory pro výstup a, co je trochu překvapivé, baterie. Co tu nevidíme, je čip pro grafický výstup. Co by tohle mohlo být za počítač? Když uvidíte klávesnici, bude vám to jasné. Tohle je Eureka A4, počítač pro nevidomé. Běžný uživatel vidí tento počítač takhle. Nebo alespoň nějak takhle. Já ale na vás budu hodný a ukážu vám ho tak, jako kdybyste viděli. Počítač je potřeba nějak zapnout. Protože počítač nemá výstup na obrazovku, musíme být schopni nějak zjistit, co právě dělá. Kde jsem? Zjistíme takto. Můžeme si zjistit stav baterie. Jsme připojeni na nabíječku. Jistě jste poznali, že tohle je klávesnice brailleského psacího stroje. 6 kláves s mezerníkem. Toto jsou funkční klávesy F1 až F8. Toto jsou klávesy kurzorové. A toto není střelba nebo potvrzování, ale shift. Tady jsou táhla pro rychlost nebo výšku mluvení a pro hlasitost. Abychom věděli, co která klávesa dělá, je Eureka vybavená nápovědou. Můžeme si proto poslechnout, co dělá která funkční klávesa. A s přeřaďovačem. Slyšeli jste dobře, že Eureka má i zabudovaný teploměr a voltmetr. Řekneme si teď o teplotu. 98,5 °F. Slyšíme, že Eureka trochu přeměřuje. A ještě si ji zeptáme na volty. 1,274 V. Vidíme, že Eureka je spíš takový osobní asistent se záznamníkem, telefonním adresářem a podobně, s databází, kalendářem, hodinami. A spíš tak mimochodem a náhodou umí spouštět programy v Basicu a programy pro CPM. Podíváme se na diskové funkce. Diskové funkce. Co všechno Eureka s diskem umí? Jednotce není disk, ahoj. Tak když není, tak není. Tak tam nějaký strčíme. Diskové funkce. Můžeme se podívat ještě na hodiny. Můžeme si pustit stopky. Nechat si říct mezičas. A nebo ho nechat odříkávat, kde právě stopky jsou. 23 vteřiny, 24 vteřiny, 25 vteřiny, 26 vteřiny, 27 vteřiny, 28 vteřiny.
A zase to zruším. Říct si mezičas. A zastavit. Bohužel kalendář funguje jen do roku 2084. Můžeme se podívat ještě na něco složitějšího, jako je kalkulačka. Jsme v kalkulačce. Kalkulačka umí zpracovávat i proměnné. Například. Přiřazujeme do A. Další krát. Další číslo. Třeba 6 nebo 8. Proměnou můžeme použít i v komplikovanějším výpočtu. Kalkulačka umí i převod jednotek. Zadáme kód převodu INCM, byl převod z inčů na centimetry. Eureka obsahuje i hudební editor, takže pokud jste průměrný Stevie Wonder, dokážete na ní vytvářet svou hudbu. No a samozřejmě takový počítač se dá vypnout stiskem všech kurzorových kláves. Šikovná věcička na baterky, kterou si můžete brát sebou. Plnohodnotný počítač obsahuje všechno potřebné. Na svou dobu úžasná ukázka využití technologií. Otázka je, jestli v dnešní době s naším nadbytečným výpočetním výkonem by se něco podobného dalo dát dohromady. Doba tabletů, bezpořádných klávesnic, kdy se jenom prstem patlá po skle, nevidícím tolik nepřeje.